Tak čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u třetího dílu naší Let's Build série. Je to tady ta část, kde stavíme domeček na pláži. Už jsem zvyklý víc podzemní domek, že mě to málem přeskočilo tam. A jak vidíte, tak jsme malinko hráli za kamerou, hlavně teda Zekir tady udělal do spodního patra osvětlení pomocí redstone lamp a nahoře asi dáme klasický glowstone, ne? Aby nebyly ještě tak vidět nějaký páčky nebo to. Jinak nic jiného jsme tady neudělali, čili si můžeme jít na to. Uděláme tam to osvětlení, je noc, čili já si ještě pouštím stopky. Jinak dneska máme sobotu 14. března, 14:30 odpoledne. Chceš ještě něco říct? No, tak já si pouštím tohle, pouštím si F1 ještě. Dobrý. Ještě já prostřední. Jo, tak. Tady opuštěl moje fedničku, jak jsem to neviděl. A dobrý už. Já si myslím, že to je dostalný ze spodku, budeme dávat takto. No, počkej, tak. Já dám ještě, obnovím noc, tam se... Aby byla pěkně noc, 2 měsíc. No. A ti pomoc. Je ghostou. Lagy, teď mám trošku lagy. Co to děje? To mám ve včerejšky, jak jsme zkoušeli. Tak, to. Nevím, co se to děje. Petře, tady. Jsem zvaknul, tady je. To bude raz, dva, toto. Jo, je rychle. Snad. Jak to jsem dneska dělal? Já ani nic. Ještě ti pošlem screeny, co jsem si postavil. Okej. Okay. To už tak potom až většině třeba. Hej. Tak, dobrý. Já tady tu stranu. Mohl bych za to i tu dať, že to vlastně bude sedět. Že to je moderné. Nebudem hovorit, že to ještě je. A jako ty si včera urobil toto mě, no tak já jsem tu někde něco napísal na cedulku. Jo? A co? Tu jsi to dal už. To je? Uf, já bych řekl, že počkej, ještě tady uprostřed. Jak na tom? Ještě tuto. Já jsem si to. Ten Boston dal pryč. Jo, tu už to udělal, tady taky. To je, já si myslím, že to je. Jo. Dobře, to vyzerá. Pěkný, pěkný. Ještě se upát nahoru, jak to svítí. No, pěkný. Pěkně to vypadá, fakt moc pěkný. Mně přijde, kolik to tady je? 8. No, hej, 7. To už tak ještě pásně. Aha, tu je. A? To jsme tu nedali. A? Tu to mám. To je jedno. Tak já to opravím, a. Dobre. Dobrý, tak jo. A tu je nějaká tma. No tu je 8. Že to je pohoda. Tady ještě se mrknu. Daj si to na 7. Můj. Jo, tady ještě jsou ty dvojty. No to moody to vyzerá dost dobré. Ukáž? Všim, no to je strašně. Ty jo, fakt že jo. Tady to musel být celý z Goldstoneu. Já se to vrátím zpátky, right. Nana. Nana. A už jsi přemýšlel, z čeho budeme mít střechu? To vykolajil. Já vím, jako. Já si myslím, že můžu asi pustit den, protože tady to už potřebovat nebudeme. Jsem rychlejší. Ne, jsem.
Dobře se tam tedy nepomýlil, no tak by som to možná mohl řešit. To je jedno. Jestli to má určitě ze šipku. Čekám. No já jsem to písal. Nebo jsem to ještě... Proč? No tak jsem ho ještě nepoužil. Taky ne. Já jsem tam potom udělal, že jsem od těch 16 tisíc odmazal 1600. A zůstává mi tam nula. Já jsem to napísal a jsem to skoro takisto vyšporoval. Počkaj. Prvý, toto tu, všetko s tímto celé. Zarovnat? Tu chcem hore něco urobiť. OK, čili teďka uděláme takovou půdu. No, to nebude to. Uvidíš. Jsem dělal, že jsem se nechal inšpirovat toho Googleho, co robil v tom Sims 4. Víte, to možná to nebude vyzerať. Možná i takovou farbu skladu nenajdem. To nevadí. Je to hlavně velký projekt, velký. No zatím to vypadá pěkně, ty, jestli se nám to bude takhle dařit dát, jo, tak si myslím, že to nejlepší, pěkně, hodně pěkný tady ta stavba. Možná tady přes 2 mega bude mít. No. To si myslím, že už určitě. Hlavně to neprehnat s glowstonami. Aby se to potom nelogovalo k nám na serveri. Lebo já jsem ho hostoval a prvě se to mě lagovalo. A potom jim. No. Tak tím si to je dobrý s těma glowstonama. No zatím. Takže my jsme to mali takovou dlouhou chodbu a tam bylo podlaha skoro celá z toho. Musel to pěkně sekat. No. No tak teď pojďme ten náš poslední, na to poslední naši parkour mapu. Jak to vypadalo? Tam kolik toho tam bylo? Že jsme mali ty glowstone a restolampy všade. No, to je. Že tam mali kopa automatické farmy, že keď se to pustilo, tak to se pomagovalo. Já se asi nebudu nadšenej, co? To podzemí potom bude sranda ještě robiť. Co? Tam už mám tiež asi niečo, myslím, že inšpirujeme tých Duraxels, že stavali tu vilu. Jo, koukal jsem, taky koukal. To tam mali dobře urobené. To asi mi líbilo. A jak se tam hádalo, jaké listy tam dají. Ten chcel také, ten také. No. Pak nám nakonec použili ty obyčejný. Ale chceli tam džunglo, alebo něco také? Jo, to myslím, že to bylo nějak, když se přidala džungle přímo. To bylo nějak ta verze. Dobrý. To je. Jo. Pěkný, pěkný. Chci upát dovnitř? To vypadá. Jsi si to nevšim. Prdele. Joj. Já ti dám. Co to našel? No našel. Aha, tu je nějaká tma, nie? Kde? Alebo... Aha, já mám vždy moody nastavené. Osmička tady je. Mi to přišlo, že ten strop je nějaký to. Co? Nic. Že taky tmavý. No takže, já jdem se pozdět do toho, co jsem chtěl robit na streche. OK, jdu za tebou. Kde by se dali urobit schody hore, zvonku například, ale... Můžeme udělat kvůli po straní, jakoby. Tam někde třeba vzadu. Třeba tady z toho kopečku to udělat. No, tady z toho kopečku, tak aby to šlo nahoru. A tu to by byla nějaká cesta? Jo, jo, okolo. A tady by to vedlo druhu. Jo, tady bylo dobrý. Asi takto. Hej, tu to jdem tam, pojdu. Tam, anebo tam by to mohlo být. Takže asi kvarc. Z kvarcu budou schody? A to bude... Toto a toto tam budem dávat. Já ti jdu pokládat pomocní bloky. Ok. No stačí takto. Tu budem... Ne.
Teď už jsme v té úrovni. Tak to nebo to má víc ještě veš. Tož to na to nebo teďka to je přesně v té úrovni. A tu dáme to tak. Skutečně z koně neschody. To bylo zajímavé. To jo. Takový zvláštní design by to byl. Tak se povíš. A se mi páči, jak to je pospejané. Když si vypněl to v Connected Textures, než kde to je quality. Ježiši. S tím... to zlo vyzerá. Bez toho Connected Textures. To zapomněl zpět. To nemůžem tam položit. Tak. Ještě to tak. Tam polož to. Dobrý. Tak. A tu bude také posedění. A tu bude... toto takto. Až po. Okolo? No. O, tak můžeme urobiť aj niekde. Buď počkaj, ja ti pošlem to video a si ho keď potom pozrieš. Dobře. O, to potom až, že ako to mal Gogo tam. Lebo on mal na dvoch miestach ešte tú strechu. Aha, to nám bude to voľné. Či? Jak chceš. Počkaj tu, hej. Čeho potom tady budeme dělat cesty? Budeme chtít mít cestu k té vodě. Tady k těm schodům. No, už to je. Jo. No, ty schody vyzerají dost moderně. Ještě jich trošku to... nějaké stoupy. Káči. Počkat, teď dám to tam. A to se tam spojí. Ale. No, já zkusím dělat tam druhé straně, jak to bude vypadat, celkově. Potom by som to dal ještě asi tu tak. Až kde? A potom by som to dal tu takto. Za to spojí s tímto, takže je skoro tu. Jo, to bude vypadat celkem zajímavě. Hotovo, dobrý. On může být. Toto jak se tu krylo. Myslím, že i to dobré vyzerá. Že tento je. Jo. Podle terénu. Kdy tady udělám ještě. Tohle to je to vypadá trošku stejně. A tak si nemusel moct to takto nechat. To je jedno. To je taky trošku jako pravidelnost, když už tady u toho jsme. Kolik aby se k tomu navedl tu cestu, co ty na to? Mhm, a já už. What? Aha. Pozri. Stadil po co pozri na ten strom. Jo, já to vidím, jak tam zůstalo. Ježi, co to je, že breza? Bříza a dub. A dubový listy zůstaly. Jak to? My jsme asi ten strom skáceli a ono tam zůstalo, jak to bylo spojený. Slyšel je to prej takhle, že můžeš spojit různý listy. Hm, ten sapling vypadal. Jo. No a z čeho cesta bude? A z čeho bude? Skládce? Co? Počkej, když to dáme takto. Na skoro. Já ti tady už tak rozšířit terén dozadu, protože tady se to zužuje, jo? Ale já si givním te dvojité. Krát, že to tam občas docela šíla nějakou. Třeba teďka, 10 FPS. Jak R. What? Jaké to má jedničko? Přes tu mini item, to myslím, jde.
Proč to vždy mi dávají? R. No to je jedno. Což dobrý máš, v ruce vzduch. V ruku možná, jsem zničil travu. Tady ten kopec se začíná snižovat, čo tady mám udělat schody zase z kvarce? Tuto? A tady tu vodu, tu mám zadělat asi, co? A nebo tady by mohl být most? No, mostík. Počkej, já se na chvíli ho nabídnem. OK. Tady takhle udělat, to má aspoň trošku nějaký tvar ta voda. Spojilo se to. Teď dáme ty kvarcový schody, z jakým na chvilku odešel. Každý to pak neskutečně hodně, já jsem si to jel. A trošku se sníží tady render distance, je. No, a je to ještě horší 15. A nevím, co se s tím děje. Vychází to, až až to sem vychází, nevětko. Paráda. Se rozkládáme tady ty kvarc bloky na toto sklo. Když tak ještě vypodložíme trávu. Načne spo. OK. Já už tady mám ještě ty schody hotový, tak se na to ještě pojď podívat. Ty na to? Dobré, jsem spadl tu. Takže mám to občas skutečně nějaký trajka, mám 30 fps, ale za chvilku mě to spadne na 10. No moc uděláme z čeho, moc uděláme třeba dřevěnej? Tak jo, tak to nech na mě, a teď. A nebo já mám takový pěkný nápad teďka. Ok. Je to musím trošku. Ten kopec. A tak to. Co pak kupec tam zobí? No, málo místa. Tak ho tam znič. To jsou schody tu? Já jsem musel právě že zvětšit. No. OK. Kdy? Tak tam si Michael odkopnout. Trošku zvětšíme ještě ten mostek. Já mám teďka takový nápad v hlavě toho mostu, jak by to mohlo vypadat. Ale že je jenom takhle krátký. Akorát, že toto je. Že bude z boku vidno ty kameně. Osím myslím, že to nevadí. To je jako keby, že... Hej, já vím. Hej, tu bude taková vychytávka. To urobím. Se bude hodit. Jo. Že vieš, ako, že tu hojno drží kameň, že tam tak z boku dáme kameň. Mhm. Jo, to máš dobrý. Ja ne, ty lagy fakt štvou. Verím. Čte mi ploty. Ja ešte tady, čili to je jedna, dva. Jak chceš myslel kou střechu na ten most? 4 nebo 3 bloky? Myslím, že postačí 3. OK.
Viac nie treba. A mi zní demos, tak bude líbit. Tak to, tak. Jo, tady potom uděláme tamto. Hej, to bude dobrý. To je dobrý nápad, to je moc, co mi bude hodně líbit. Na ty tobě. A tohle má špatně. No to si zkusíš, pane bože. Můj nádherný most, prosím tě. Jaké bře se to zkusím? Ne, zase jsem je pojila, Míš. Tyvo. Tady takhle naskládáme ghoststony. Nechápem. Jdem a raz mě je chybat s Míšou, tyvo. Je to drbané je už. Ale možná dokázat jedním baterky. Nevím. Nezájem. To nezájem. No. Myslíte, že musí vypadat na most? No, počkat, už jdem to dokopem. Škoda, že jdem takhle malé, že ta voda není větší. Už jdem. Može být. Može být. Ne, do, počkáte, mám ještě jednu vychytávku. Kde jsi? Tady před mostem. Čím mnoho stony? Pěkný, pěkný. Ty je dobře ty. Ještě tady. Ty je dobře ty. Ještě i znutra to dám. Myslíš? Ze spadu to je. A dobrý. No dobrý to vyzerá. Jo, pěkný, pěkný. Tak jak to tady vypadá s tou cestou? A ti tady ještě tak ještě určitě malinko. Pozri, pod tu. Že to dělá jedno. Pozri, tak to. Asi ne, už. Len zkoušám. Možná jenom jeden bych sem tam dal. Místo, že bych to nedával na ty schody. Že jsem tady chal jenom na tom bloku, jakoby. Tak. Jsme tady vypadá tak špatně, já to udělám tady z druhé strany. Ne, dobře. Ale hej, dobře, to vyzerá. Okay. Jo, ty to máš dobrý, to. Je chytávka pěkně. Že s těmi schodami to takto urobíš, že to zahneš místo těch bloků. Jo. Dobrá, bych chtěl zkusit ty schody, ale... Jo, tak je pak špatně. Ale pomožem to klidně naspäť. Tvoj most. Hm. To ještě takový, podepřu ty schody, aby to vypadalo trošku reálně, že to je. Že tady teďka levitujou. Jo, teď byl to až dobrý, jo. To... Tak to? Tak, schody mám podepřený, takže... Ještě jsem tady možná zkusil udělat takový umělý kopec, ale to nebyl, aby to vypadalo trošku reálně. Tady taková rovná stěna. No vidět, tam robím tu stěnu z těch kamenů. Kde? No tu, jako je toto, to je toto. Jo. Tak. Teda byl... Oslavy by mi to ulehčilo, ale celkom se trafím. What the fuck? Co to? What? Co fuck? No comment. Jaký buk? No. Za ten... Ale jako se volá. No. Za slep jsem mi vymenil stone. Tvoje. Buď jsem se netrafil, alebo... Nemám. Já se lidi dneska omlouvám za ty lagy, nevím co se s ním děje, snad se mi to... No příště no, podaří vyřešit. Aha, jako... FPSka. Jo. FPS, protože já mám třeba teďka 15 a chvilku mě to skočí zase zpátky na 30. Hm? Děsně seká. Ale nevím, čím to je přitom. A co tom budu muset podívat, až dotočíme tady to video. Počkej, to je. Dobré. O, ty jo. Myslím, že ten kopec nevypadá tak špatně, takže možná ještě malinko prodloužíme, tady to vypadá divně. Myslím, že tak to teraz nevím. Abo to urobí. No. No, dobré. Co říkáš tady na ten kopec, jak jsem tady zrušil tu holou stěnu? No, protože jsem chtěl robit to, jakože to drží ty kameny. A tak může být i takto. Takže bychom to mohli udělat? Tady potom.
Tady potom by si to mohl zkusit. Co? Tady by si to potom mohl zkusit, tady taky taková holá stěna. A když tam potom Počkej. bude to posezení. Když to bude vyzerat dobrá, tak to prerobíme tam, kdy mi to schválíš. A než jo, protože tady potom časem třeba budeme mít to posezení, jak jsou tady ty dveře vzadu, a že by se koukal, že by byl potom výhled sem. A tak se tady pěkně zarovná tu. S tím. Jo, pryč, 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 všechno půjde pryč. A ty pojdeš, aby se tu o těbu nezachytával listy. A ty pojdeš tě. Jo, teď byl to dobrý aktiv. A huba pojde těž pryč. Ha? Teď mě to dá dobrý lagu, ne? Já se potom na to musím mrknout, co s tím je. Dobré. Dobrý, tady to už opadá, co tady to. Tak možná zůstane potom. Když se tak naskládám to sko. Pozri. A tu na tu stranu, že by tam akože nikdo nespadl. Musíme robiť. Víš, že by som to robil podrozdol z celé tej cesty. Čo budeš ti do kraje z kvarcu, ak ja ti pomôžu z druhej strany. A tuto z boku. Ne, tak, schody. A tu dám toto. Tu dám tak. No. Ale myš to se keď zistí, dobrý. Bude něco na tady na těch kvarcových okrajích? Jasko, tam chceš dát, tak jo? To zamaskujem takto. Ne, to už ne. Je to bude pěkný, to bude pěkný. Takto. Ja. To sami dole uděláme? O, hej, hej. Okay, na této straně to akorát nebude, ale to nevadí. Ještě osvětlení tu potom dořešit. Můžeme dát lampy vedle cesty. Například. Počkej, ale tuto je. Počkej, to nebude. Počkej. Já jsem tu nerobil tu cestu ještě. Jo. Sali, tak já tady to zničím. Co se říká, je to nějaký nízký. Tak to. Já si jsem tam ještě akorát tím tu hlínu zpátky, co jsem odkopal. Takže toto to bude potom... Takto. Bok, vejš, prostě. Tak. To se trafil. Ne. Tužně. Že jedna strana je, ale toho nevíde, škoda. Dobré. Ještě tady dole to udělám ty okraje. To cesto vyzerá dobré. Co mi páči, ta kombinace, co jsem vymyslel. Jo, máš to pěkný. Ještě zruším tenhle ten blok, se tady zbytečně nespojuje. Dobrý, pěkný, pěkný, pěkně to vypadá, fakt, že jo? Protože tu se to nespojí, ale tak nevadí. Jo, tam je ten schod u toho. A to nevadí. Chceš tak pátá, jak jsem já za tebou? Když si říkám tu cestu, jak to vypadá. Dobré to vyzerá. Už se to začíná rysovat. Jo, jo. Stále to vyzerá dost dobré. Hej jo, to je pěkný. A jak to navedem tady za mostem? Jak to tady mám navíc tu cestu? Tak máš ten styl, co teda jsem já tu robil, alebo? To jo, ale já myslím, jako kam to zavedeme, jestli to zavedeme tady k moři, nebo... Když tady jsi potom chtěl později tady třeba nějakou garáž, to je tady v těch místech. Tady jak je ta torčka? Torčky? Tady jsi chtěl tu garáž, tak já nevím. Takže tady třeba potom uděláme takový rozcestí. No, třeba jedna cesta vedla tak, kdy takhle. No, aha, tak to jedna.
ku moru a tam by byla ta podzemná no, podmorská cesta. Jo, takže tady to mám jakoby navíc směrem k moři. A tu nějaký vstup dole do podzemí a to by byla ta cesta k tomu majaku. Jo. Takže někam jsem, tak počkej, já se tady naznačím. Sem. Já si jdem robit tu stěnu z toho kameňa tam. Okej. Okay. Vyzkoušám. A já ti tady tak, já se tady zatím jako naznačím nějak ty cesty, jak by mohly vypadat. Ale cobblestone. Stone. No, stone brick. O, já vím. Toto tam, yes. To bude dobré. Ještě je to tam dám. Zel stromy dole tu poničím. Teraz trošku drevorubec mod activated. Sakra. Woodcutter. Woodcutter. Tak. Woodcutter mod activated. No, tak se odpoje, ne? Aha, tu je uhlie. Vykopať. Máš uhlí? Už ne. Ber to. Beru dom. No, kolik máme natočíno? Počkej. Natočíno 30 minut, čili... Já nevím. Jak to má vypadat, neuděláme to v příští díle tady to? Tak. Když jsme to teďka ukončili, tak kam půjdeme? Nějaká vybaví je hezky, ta tvoje cesta, co jsi tady postavil. Kam se tady tak, vidíš mě? Nad tebou. Okay. Takhle, aby byla vidět hezky ta tvoje cestička. A děj, drháš. No, zdrám. Tak jo. Postavička. Tak lidi, tak my to pro dnešek ukončíme. Děkujeme vám za shlídnutí. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Doufám, že se vám líbí tady ten design, co tady Zakir vymyslel. Má to fakt moc pěkný. A myslím si, že už no, se tady pomaličku budeme připravovat potom. Tady v příštím díle pravděpodobně navedu cestu k tomu moři, který mám poznačenou těma torčkama a v příštím díle už možná buď to půjdeme do podzemí nebo pod vodu. Uvidíme, co postavíme dřív. Tak jo, tak my se s váma pro tento díl loučíme a zase někdy ahoj. Čus.